Ahoj, teď vám ukážu, jak se chytá náromadur a jeho český zrající šíriči, protože nám to na nic jiného nebere, tak si to zkusíme. Zkusíme zrající šíriče. Když jste to cítili přes ty monitory, tak fakt je to jako síla. Ukaž mi kostičku. Takže hezky. Takový menší, dám mi zabrat.